Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Už je to za pár dnů, přesně 17. července, kdy začne letošní festival Colors of Ostrava. V rámci této akce probíhá také unikátní konference Melting Pot Forum, se kterou, jak možná víte, už z loňska spolupracuji. Kromě toho, že vás tedy zvu na letošní Colors a na Melting Pot, kde budu mít několik přednášek a natáčení houseboatů, zvu vás také k tomuto rozhovoru o tom, na co se letos můžete těšit. A pozor! Odběratelé získají také kód na slevu 600 korun ze čtyřdenní permanentky. Všechny vás tedy zvu k rozhovoru s hlavním dramaturgem festivalu Filipem Košťálkem a hlavně vás zvu na můj kanál na Hero Hero, tedy herohero.co/Petr Horký, kde najdete i kýžený slevový kód na 600 korun. Dobrý den, zdravím vás u dalšího houseboatového podcastu. Dnes to je zajímavé nebo výjimečné z několika důvodů. Jeden je, že jsem fyzicky na houseboatu. Často se ptáváte, proč se to jmenuje houseboat. Protože já mám houseboat na Smíchově a tady opravdu v tomhle houseboatu to celé začalo, takže jsem si říkal, že bych se sem zase po dlouhé době mohl vrátit. Další výjimečnost dnešního pořadu spočívá v tom, že i když jsme oba dva v České republice, tak jsme spojeni přes internet. Já vlastně v naprosté většině případů používám internetové spojení, jenom když to je spojení se zahraničím, ale Filip Košťálek, který je dramaturgickou hlavou celého festivalu Colors of Ostrava a Melting Pot, můžu to takhle říct? Je to tak, jsme takové duo s ředitelkou festivalu Zlatou Hlušovou. Jo, tak Filip, kterého tímto teda představuji na druhém konci. Dobrý den, přeji. Má teď poměrně hodně našlapáno před začátkem Colors of Ostrava a to se ještě s mým našlapaným diářem prostě nepodařilo sladit a já jsem ale stál o to, abychom tohleto vysílání mohli uskutečnit, abychom se o festivalu Colors of Ostrava mohli pobavit a o Melting Pot Foru, které já osobně mám strašně moc rád. A ten třetí důvod, proč je to dneska výjimečné, že budeme mít speciální dárek pro podporovatele mého kanálu, a který bude spojený právě s festivalem Colors of Ostrava. Filipe, první otázka, tak všichni se ptají na to, kolik stojí nejdražší hvězda a podobně, to abych je celkem nechal plavat, to asi najdou když tak v jiných rozhovorech, pokud teda nemáte vyloženě, že byste chtěl říct, ten nás sedřel z kůže, ten po nás chtěl peněz, někdo třeba. Ne, my to neříkáme, každopádně ten program je každý rok dražší a dražší, na kapel větší a větší a rozhodně to ale se projevuje i na těch show, které vozí ty kapely, takže sice si pořád tak trošku stěžujeme, ale na druhou stranu víme, že přinášíme stále větší show. Jo, takže u těch kapel a u těch poskytovatelů těch programů, protože to nejsou zdaleka jenom hudební vystoupení, tak máte stále pocit, že value for money, hodnota získaná za peníze je v pořádku? Myslím si, že jo, nebo alespoň se snažíme ty kapely a veškerý program vybírat tak, aby to bylo výjimečné. Řekl jste, jak se mění kapely, jak se mění lidi. Já si myslím, že za ty roky, co funguje Colors, anebo za těch pár let, co vy u Colors jste, kolik let už jste u festivalu? 10. ročník pro mě. Pro vás 10. Tak to není pár let. Já se omlouvám za indiskrétní otázku. Kolik vám bylo, když jste začal u Colors? 18. Pracoval jsem na produkci první dva roky, sezónní brigáda, kdy jsem vypomáhal s navigacemi, s security, s různými podobnými produkčními věcmi. No a potom se objevila šance pracovat s umělci, nejprve českými, pak menšími zahraničními a dneska vlastně se Zlatou tvoříme program jak Colors, tak i diskuze na Melting Potu. Je to 10 let. Tohle je úžasný a to vám skládám poklonu a moc si vážím toho odšlapat si tu cestu od té brigády až vlastně do řízení a do spolutvorby celého festivalu. To je něco, klobouk dolů. Jak se mění návštěvníci? Jak se za těch 10 let změní publikum? Změnilo publikum? Rozhodně se mění. Jednak i to, že ten festival o sebou má 23 let historie, tak samozřejmě sebou nese fakt, kdy nám ti návštěvníci, kteří chodili úplně na začátku, ti core fanoušci, tak samozřejmě stárnou, mají jiné priority, mají rodiny a možná chtějí i více komfortu, možná stojí na něco více je přesvědčit, aby na festival a obecně na festivaly chodili, prostě ten život se jim změnil. No a ta druhá část je samozřejmě COVID, který vlastně už se dneska ví, že neskutečně pohnul celou
scénou nejen hudební, ale vlastně jakýmkoliv živým setkáváním lidí, kdy lidé trošku ztratili kontakt s tím, že potřebují se setkávat, potřebují živý zážitek. No a my se snažíme zase se vrátit zpátky na tu vlnu toho, že samota není správná, pokud je příliš, a to, že hudba opravdu spojuje lidi a má pořád do toho života co přinést. Já musím říct, že loni, když jsem právě vystupoval na Melting Potu a měl jsem tam sebou rodinu, to znamená, byla s náma i naše malá Lucka, Evička byla někde na táboře, tak jsem tam odjížděl s trochu smíšenými pocity. Říkal jsem si, jestli dělám dobře, Lucce tehdy bylo 10 a letos tam jedem zase. A ta moje zkušenost byla jednak, že jsem se tam cítil naprosto bezpečně, že jsem ani pozdě v noci neměl pocit nejmenšího ohrožení ani sebe, ani manželky, ani naší malé Lucky. A taky, že jsem tam nacházel program pro nás všechny. Že se jako bavila i malá. A ona by mě dala do kokosu, kdyby věděla, že od ní říkám malá. To mám velkou radost, protože to je něco, co chceme, co nás strašně těší. Kdy ten festival je vážně pro otevřené lidi, pro lidi, teď nechci znít nějak jako pejorativně, ale pro inteligentní lidi, kteří rádi objevují svět kolem sebe, tak vstupujeme hudbu, tak často své debaty. No a rozhodně jako víme, že během festivalu třeba nejenom na tom festivalu samotném nejsou konflikty, ale že to má dopad i na celé město, že třeba kriminalita během festivalu je absolutně nejmenší. A já to překládám trošku k té magii právě toho našeho festivalu, který je takovým ostrůvkem pozitivní deviace a vlastně ty lidi proměňuje a dělá je snad možná trochu lepšími. No a potom samozřejmě je to i fakt, že ten program má tu diskuzní platformu. Je tam Melting Pot, na kterém jsme vás přivítali loni a moc se těšíme, že budete s námi i letos. A kdy vlastně lidé nepřichází na festival třeba v 6 nebo 5 odpoledne, to bývá zvykem v Česku i v Evropě, ale přichází už v 11 dopoledne a tráví tam opravdu celý den. Od rána začínají třeba workshopem jogy, potom jdou na debaty, no a následně na konference, které často nejsou vůbec, na koncerty, které často nejsou vůbec jednoduché, a až se dopracují třeba nějaké zábavy a večerenším koncertům v noci. No a třeba, nevím, jestli jsme zamítali do Family Parku, který má speciální program pro děti, tak to je taky velká specialita těch dětí. Dneska máme akreditovaných už přes 4 tisíce, takže pro mě naprosto úžasné číslo. Kolik vůbec lidí celkově obvykle chodí na Kalasov Ostrava? My neuvádíme kapacitu uvádíme, neuvádíme návštěvnost, protože v nějaké chvíli se všichni začali předhánět, kdo bude větší. Pro nás to o tom není, ale rozhodně to jsou desítky tisíc lidí. Mm-hmm. Pravda je, že já jsem si tam nepřipadal jako před spanem davu. Že jsem nikdy na jídlo nečekal příliš dlouho. Fronty bývaly, ale ne pekelné, 3-4 lidi byli přede mnou a pohybovat se dalo po prostoru. Nebylo to, že bych se tam prostě spal a já nejsem úplně jako milovník pohybu v opravdu jako ve velkém davu nebo ve velké tlačenici. Jak vypadá program? Daří se vám hrát tu hru? My jsme exkluzivní festival, my jsme úplně výjimeční, udělejte pro nás speciální program? Pro nás je to vlastně zásadní, abychom zůstali větším speciální. A je to už jenom fakt, že více než 50% interpretů, kteří u nás vystupují, tak jsou v Česku poprvé. A to nejenom ty kapely, které objevíme někde v zapadlých vesnicích nebo ve vzdálených městech po celém světě, ale jsou to samozřejmě i headlineři, kteří do Česka přijíždějí vůbec poprvé. Je to letos třeba Sam Smith, který v Česku ještě vůbec nebyl a bude mít vůbec asi největší show, co jsme na Colors měli. Je to James Blake, unikátní producent velkých hvězd typu Beyoncé, typu Kendrick Lamar. No a zajímavý bude rozhodně Sean Paul, což je taková hvězda reggae a dancehallu. A my jsme si mysleli, že tady už rozhodně musel být v Česku za svoji opravdu dlouhou kariéru, ale nebyl. Takže ty zážitky, které přivážíme, jsou v Česku poprvé. No a navíc jsou, řekněme, ověřené.
protože přece jenom festival je kouzlo okamžiku. Je to něco, co se děje v ten moment a vlastně těžké o tom mluvit potom a sdílet to s dalšími lidmi, protože vám rozhodně nebudou věřit, že to bylo třeba tak skvělé nebo tak emotivní. No a aby jsme to docílili, tak opravdu vidíme přes, nejme tomu, 80% kapel naživo předtím, než je vůbec začneme jednat. Protože to vedeme, že pokud to oslovilo nás, tak to věříme osloví i spoustu dalších lidí a žádný koncept nesmí být průměrný. Já vím, že loni, když jsme se takhle bavili právě se Zlatkou Hlušovou, tak mi říkala, že nejenom ona, ale i několik lidí z jejího týmu prostě cestují po světě, po festivalech, koukají se jednak na to, jak kdo vymýšlí ty svoje festivaly, co tam má za speciality, ale také se kouká na to, kdo předvádí jakou show. Taky cestujete, taky se díváte. Je to tak, cestujeme i společně se Zlatou, někdy se rozdělíme, protože samozřejmě ty zážitky jsou jiné, když je člověk společně a když je sám na vlastní pěst. Často to bývají lokace, kam se člověk nepodívá jako turista a třeba my máme tu šanci zažít ty dané země z pohledu lokální lidí. Takže pro mě je obrovský zážitek třeba Senegal, kde jsme opravdu byli na expo současné senegalské hudby a bylo to opravdu speciální. To samé v Brazílii. My tam spolupracujeme s kolegy, kteří vytvářejí vlastně takové showcaseové festivaly a konference. A protože je těžké dostat třeba 5členovou kapelu z Afriky do Evropy, ukázat ji dál, tak radši přivezou pár desítek zahraničních profíků, kteří dělají festivaly v Evropě nebo po celém světě, a dovezou je do svojí země, no a tam jim tu hudbu představí. Takže je to spousta cestování, spousta času, ale jsou to i krásné zážitky a musím říct, že dneska už to není jenom o té práci, ale je to opravdu taková hudební rodina, která se potkává po celém světě. Takový jako světově proslulý festival je Burning Man ve Spojených státech. To je samozřejmě úplně ještě speciální akce v poušti, ty speciální konstrukce, které se tam staví, které se pak zapalují. Byli jste tam? Zvažujete i něco jako tímhle směrem posunout třeba charakter Colors of Ostrava? Bohužel jsme tam nebyli. Byl tam jeden z našich kolegů, který tam byl snad dvakrát a nárazně si neužil. Ale rozhodně jezdíme i na festivaly, které nejsou tradiční. Snažíme se jezdit na akce, které třeba se dají, že s námi vůbec nesouvisí, na různé konference a tak dále, protože člověk si najde inspiraci opravdu i v jiných jako kolejích, než jsou ty jeho. To je podle mě ta největší inspirace, když se něco děje jako jinak, což je třeba ta Amerika je výjimečná tím, jak je velká. Že tam ty věci fungují prostě jinak a už po třetí jsem letos byl v Austinu v Texasu, kde je obrovský festival, který navštěvuje 300 tisíc lidí a je tím celé město South by Southwest. No a ten festival, kde vystupuje 1500 kapel, tak je spojen s obrovskou konferencí, kde v minulosti vystupoval třeba Mark Zuckerberg a vlastně velikáni tady toho typu. No a pro nás je to obrovská inspirace, protože se koukáme na to, jak propojit konferenci, to znamená ten intelektuální svět se světem hudby a zábavy. Čeští vystupující taky předvedou něco speciálního, nebo to je takový, že hold si zajdu na kratší koncert české kapely, no tak dobrý. No. Ne vždycky se speciální se ty dají vymýšlet samozřejmě a někdy to tradičně to nejlepší. Ostatně každá kapela je pečlivě vybrána v tom line-upu, takže není to... Ty české kapely jsou u nás konkurenci těch zahraničních, což je trošku jináčí než u jiných festivalů. Nicméně letos chystáme s několika interprety speciální sety. Budou tu Tata Boys, kteří ty Colors patří, kteří budou mít speciální stage design, takže to bude potěcha nejen pro uši, ale i pro oči. No a potom se moc těším na Nobody Listener, což je český producent, DJ, který nás zavede trošku do zákulisí současné elektronické a rapové scény, protože během jeho dvouhodinového setu vystoupí asi 5 hostů, se kterými se v kariéře potkal a to bude asi hodně speciální. No a nesmím zapomenout ještě na Bratry, protože to je pražské duo dvou elektroniků, učitelů hry na bicí, kteří ale se rozhodli, že v rámci jednoho evropského projektu udělají
koncept tak, aby ho mohli poslouchat lidi, kteří jsou zdravotně znevýhodnění. To znamená uchlenění nebo lidé, kteří špatně vidí. Takže ten koncept bude nejen pro to široké publikum, které na festivalu je, ale i pro spoustu zdravotně znevýhodněných lidí, kteří na tom festivalu taky jsou a můžou zažít trošku něco jiného než u standardních koncertů. Prima. Já jsem si docela užil v loňském roce to, že máte žánrově rozdělené stage, rozdělená pódia a že jsem si mohl zajít na chvilku i na někoho, koho třeba skoro neznám nebo o kom mám nějaký předsudek. A můj soukromý objev z české scény je z loňského roku Ben Kristoval, který mě dostal, byl výborný a prostě si ho normálně pouštím nejenom, když jedu s našima holkama třeba do školy, ale i si ho prostě čas od času pustím sám. A tohle to si myslím, že tam funguje. Mohl byste zopakovat, jak máte členěná pódia, jak se od sebe liší ty jednotlivé scény? Je to tak, máme samozřejmě main stage a takzvanou dvojku, kde jsou ta největší jména a vlastně tam nejvíce lidí, ale i pro nás je vlastně strašně zajímavé ty menší scény, které mají, jak jste řekl, specifickou atmosféru. Je to třeba drive stage, kde je spousta world music, máme fresh stage, kde zase naopak jsou čerstvé kapely z celého světa a taky elektronika. A velmi mi baví Full Moon Stage, kterou děláme ve spolupráci s alternativním magazínem Full Moon, kde vlastně se dozvíte o tom, co je to opravdový underground nejen v Česku, ale i v celém světě. No a novinkou letošního roku je New York Stage. To je taková legenda, kterou já jsem takhle už nezažil. Ano, i scéna může být legendou. Lidi ji objevili zhruba před 12 lety na Colors a od té doby po ní pořád volají. Ona se nám trošku ztratila kvůli přesunům areálu. No a dneska budeme mít opět New York Stage, takové luxusní stanu. Bude se tam sedět u stolečku, ale lidi si můžou vychutnat atmosféru a New Yorkských klubů. To znamená jazzové koncerty, ale taky stand-up komedie nebo třeba divadlo. Mě to bude asi hodně speciální a to nás baví, protože sice jsme festival pro desítky tisíc lidí, ale každý se tam může najít tu svoji realitu, to svoje zákoutí, ve kterém si to užije úplně jinak. Zmiňoval jste kakaovou stage? Nezmiňoval. Byl jste oni? Byl jsem, vystupoval tam kamarád Maok. Máme jeden společný program, tak jsem říkal, je, on tady je vedle, tak já si tam skočím a potkali jsme se právě. S tou scénou pokračujeme. Je to scéna, která vznikla loni a zabývá se, řekněme, spirituální hudbou nebo hudbou, která má přesah i trošku více ještě do duše. Před den jsou tam písničkáři a večer se mění opravdu tanečný parket s DJ, s organic dance. A myslím si, že je to fajn, že si to získalo svoji komunitu a co je na tom zajímavé, je, že tam opravdu vozíme největší jména svého žánru, protože je to takový jako zvláštní subkulturní žánr a mně se líbí, že i přesto, že je to možná subkultura, tak si k tomu našel cestu spousta návštěvníků, kteří o tom vůbec nevěděli. To je přesně ono, já si takovouhle muziku doma normálně nepustím. Poslouchám Maoka, je to kámoš, tak mě prostě baví poslouchat jeho hudbu, ale jinak si to nepustím. Ale právě v rámci Colors jsem to občas krásně využil, že když jsem měl pocit, že už mě hučí palice, tak jsem si tam zašel a tam najednou bylo tak jako intimno. Tam jsem si to tak zase jako sklidnil, ač plešatý, tak jsem si učesal jako v hlavě vevnitř. Ale jsem si tak, už to mám zase v pohodě, tak já zase vyběhnu do té bouře nebo do toho dění, který je venku. A z hlediska tempování mi to nefungovalo. Přesně tak by to mělo fungovat, že ti lidé vlastně si hledají to svoje klidná místa a ta místa, kde se jako energeticky vydají a zase naopak, kde se sklidní. To je perfektní, že mám takovou. Melting Pot, to je moje srdcovka, tu mám moc rád a moc rád tam i vystupuji, konec konců o to je opřená i naše spolupráce mezi Colors of Ostrava a Houseboatem Petra Horkého. Na koho byste pozval, na koho se těšíte, co považujete za úspěch, kdo bude mezi hosty letošního Melting Potu? Je to opravdu těžké vybrat, protože tě hostuje 250 nebo už před 250 na 12 scénách, takže já vždycky doporučuji prostě nic. Co vlastně o tom Melting Potu čekám, co mě zajímá, pokud nechci být úplně zahlcen a mít takový ten efekt toho, že nic nestihnu. Máme téma biohackingu a longevity a taky téma AI, což jsou témata, která hýbou dneska světem.
ale naší největší hvězdou je asi Dan Ariely. Je to behaviorální ekonom, který se zabývá tím, že lidé se rozhodují iracionálně, a napsat knížku, jak drahé je zdarma, a že vlastně tvrdí, že to, co vypadá, že je zadarmo, tak vlastně vůbec zadarmo není. No a potom se nám povedla taková perlička, a to je, že se na jednom místě potkají Rupert Sheldrake a Madeleine Sheldrake, taková velmi speciální rodina. Rupert Sheldrake vlastně biolog, filozof a třeba autor teorie morfogenetického pole. No a jeho syn Merlin, který naopak je známý biolog a zabývá se vlivem hub na to, jak se vůbec chováme my, ale i příroda kolem nás. A poslední, jestli můžu zmínit, tak je Irvin Welsh, autor Tradespottingu, který dnes vyjadřuje k současnému stavu společnosti, ke kapitalismu, k jeho budoucnosti, a to bude si velmi zajímavé. On už Trainspottingem vnesl do obecného diskurzu jako čerstvý vichr, takže bych očekával a chystám se na něj, že si myslím, že zase přijde asi s nějakým pohledem, který by mohl být několik let dopředu a který by mohl být jako překvapivý. Jsem na něho zvědav. Věřím tomu, vystoupí jednou dvakrát. Já si musím samozřejmě ohřát polívčičku, budu tam mít jednak svoje cestovatelské vystoupení a navazujeme na sebe s Mirkem Bártou, budeme mluvit o civilizacích a o proměnách světa, což koresponduje i vlastně s tématem, kterému se letošní Melting Pot věnuje. A pak budu natáčet houseboatová videa s Danou Drábovou, s Otakarem Foltýnem, s Karlem Řehkou a na co se úplně speciálně těším a na co jsem zvědav, takže s panem psychiatrem Horáčkem se pustíme do, co já vím, ne legalizace, ale rehabilitace psychedelických výletů a jak je jako integrovat do vlastního života. Takže na to zvu i vás, kteří teďka nás posloucháte. Filipe, před náma je poslední věc. Prosím, neřekněte ten kód, protože ten je pro moje podporovatele a odběratele, kteří jsou na Hero Hero anebo na Patreonu, ale řekněte, jak vysokou slevu získá člověk, který ten kód využije. Je to sleva na 4 dní vstupenku 600 korun. To je krásný dárek, já za něj moc děkuju a s velikou radostí teda vzkazuji, že na mém kanálu na herohero.co/Petr Horký najdete ten kýžený kód. Pokud se přihlásíte v rámci jakéhokoliv času, tak máte přístup i kompletně do minulosti, takže se dostanete i tady k tomuhle příspěvku, který tam už třeba bude zaskládaný nějakými dalšími. Ale kód bude platit až do začátku festivalu, je to tak? Je to tak. Skvěle. Tak já děkuji moc. Mám dvě věci, které jsem si vytáhl jako takový, jako dvě jednohubky z našeho povídání. Jedna, kterou furt ještě jako v té hlavě tak přetřásám, a to je, že ve chvíli, kdy běží Colors of Ostrava, tak je snížená kriminalita v celé Ostravě. To jako, to je bomba. A druhá věc, a ta je velmi důležitá, že jste říkal, aby člověk se nezbláznil z toho, že nestihne všechno. Protože to si myslím, to je jakoby největší filozoficko-psychologický úkol pro každého návštěvníka jakéhokoliv festivalu. Nedostat se do fáze, že podléhám panice, že nestíhám nic, tak všechno obíhám a ode všeho mám jenom kusý zážitek a nakonec žádnou pořádnou radost. Takže máte na závěr radu, jak jako mentálně přistoupit k tomu strašně bohatému, košatému programu Colors of Ostrava a Melting Pot? Já si myslím, že příprava je důležitá, rozhodně. Podívat se na to, co chci vidět, co mě zajímá, dát si to, označit si to v aplikaci, ale zároveň bych se toho tak úplně nedržel, protože plán je důležitý, ale potom na místě, jak se říká, go with the flow, kam je vítr zavané, myslím si, že je to fajn si to užít, tak jak to zrovna člověk na místě bude cítit, a je důležité si uvědomit, že opravdu nejde stíhat všechno. Udělat si program a nebát se ho změnit, to je jako dobrý heslo na rozloučenou. Díky moc, buďte zdrav. Moc děkuji za krásný rozhovor a těšíme se na vás. To je pro dnešek vše, díky za pozornost a kdo chcete slevu 600 korun z permanentky na celé letošní Colors of Ostrava, pojďte na herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně a v Ostravě ahoj. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.